Takže ahoj, já vás zdravím tady Minecraft a vítám vás u tohle streamu. Ahoj Iggy, vítám tě tady. A asi jdeme na to. Ty mi nepiš, prosím, dík. Takže tohle bude, tahle série bude spočívat tom, že super čau čau. Survival normál a cheaty si zapnou kvůli dešti vypínání. Seed, jo, play. Ahoj Matěj. Sorry, jestli budou lagy, a to určitě protože můj mobil stojí za pěknou, něco. Ten stream bude jako hodinku, dvě, uvidíme. Au. No skoč si dolů, že jo, v podě. Matěj, prosím, napíšeš tu otázku znova, protože to jsem trošku nestihl. Kdo chce si se mnou zahrát a má mě v přátelích, nebo vlastně má prostě normálně chce si se zahrát, tak musí mít verzi tu poslední, tu nejnovější, co teď je. A to je myslím, že 1.0.0.16, ale nevím to jistě. Jako je to verze 0.0. jako moje je, ale nevím, jestli nejnovější. Kdo chce, tak stačí napsat a já mu dám invite. A mě asi přes ten zvuk musí muzik, já jsem moc neslyšel, co? Přemýšlím potom se, jestli chcete, tak můžeme kouknout na nějaký jako ty vtipný videa, nebo nějaký videa, pokud si napíšete svůj kanál, tak vám tady udělám i nějakou tu komentaci, nebo prostě i na show můžem. A mohl bych se tady prosím zeptat, jestli tohle streamování, jak tady streamu na YouTube, jestli jste v pořádku, jestli se vám to takhle líbí, nebo jestli mám streamovat na nějaký jiný aplikaci, třeba na show. Měl jsem na baterku, jo, furt 100% je v podě.
Mám to košku, to jdu ven. Tenhle stream bude tak hoďku, nějak tak. Jako, tenhle stream nebude moc dlouhej. To je jako začátek této série. A potom to bude pokračovat. Třeba další stream bychom mohli buď dát sobotu, nebo v pátek, sobotu, neděli, anebo ve středu. Protože jinak je ta škola, teď píšeme vlastně čtyřletky, takže by to až nešlo. No, legy, tam, higy, já nevím, uvidíme. Pokud si nějak nastavíš dobře mikrák a nebudeš tolik zvát, a nevím, jestli tě tam vůbec uslyšej, protože já nevím, jak to je, tak můžeš, uvidíme. Jestli to za tebou dojde. A, uchyl. Týdni. Je to tady nejsi žádný ovce. Hej, ovce. Vykraftím si meč, protože je tady důležitý teď. A je, jo. A možná ještě sekeru. Nemáš maminku, bych ji chci zabít. Kde ji máš? To čo myslíš? Jenom tady chci něco zkusit, jo? Nebojte, jenom tady chci něco zkusit. Tady. Jo. Černobílé. Jo, to je webka, jasně, už chápu. Čau. Tak jako streamat můžete. Klidně, jestli chcete, tak můžete i oba dva. Když něco chtějí tady se mnou streamovat. Tak buď navrhnout, jakou hru budem hrát. To mě Minecraft jako moc, jako by já bych se přiznal, jako moc nebaví. Abych se přiznal. Teď jako zase, jako s kámočem baví, ale jako na ty streamy tady nemáte jak co komentovat. Ta hra vlastně je o ničem. Na streamy. Když to hrajete sami teda. Sorry za lagy, tak to se lagovat bude, až budu mít ten lepší mobil, tak určitě ne. Tohle bude začátek první série, která bude streamování vždycky. Nevím, jestli bude teda, jako jak bych to řekl. Jo, hrát můžete se mnou. Oba dva, vám dám tady hnedka invitey. Invite, máte tam invite, připojte se. Jo, funt je dobrá, Higgy tady je, nevím jak lagy, tady ještě není, dobrý.
teď sorry za lagy, protože se někdo připojuje, i lagy jsem připojil. Čekejte, ono se to za chvilku odlagne. Doufám. Jo. Ne. Jo, už dobrý. Čau, čau. Au, au, au. Jigi, děkuju ti. Fak, zastraný štěr.
Já jsem tady teď trošku ticho byl, ale to je jedno, nebojte, nejste hluchý. Slyšíte dobře, jenom jsem nemluvil chvilku. Ten stream bude trvat jenom chvilku, protože já se ještě musím. Tohle jenom vlastně. OK. Málem se tam sletěl. Nemlete se, vole. Mojs? Já vím, že to nestream je o ničem, ale tak příště to bude už lepší.
No jo, no. Tady čeho streamu moc nemáte nic asi, ale já vím. No, já jsem výhlu, ale i to mě nevadí. To už mě jedno. Třeba mě půlku plno hápek. No, asi jdeme. OK. To si děláš prdel, ne, to vážně ne. A jako já vím, že jsem dal do tomu do držky, ale jako neměl bych, jako chul. Jako mě to bylo jedno, on ještě byl rád, že jo, že jsem mu dal do držky, ale tak jako kvok se provokuje a potom diví, že někdo mu dá do držky, no. Ty vole, já už se těším na Novákovu, ty vole, co bude říkat.
No. Tak tohle bychom měli a ten stream potom, až bude 19.00, končí. Já vím, že to stream byl krátký, ale dneska na to nemám náladu. Spoje bývají třeba že 30 minut a... Tak jak... No. Nevím, že jsme tady toho moc neudělali, ale... Okay. Dělaj prdel, ne? Aha, ok. No. Týbni už. No. No tady to železo. No, tak, možná se to dnes, doufám, že ten stream jako zatím je plynulý, jako já se podívám na tu lapečka, jo, excelent, tak dobrý, stream je úplně v pohodě. No, on ty streamy jako někdy právě na tomhle YouTube gamingu jako moc nefungují, oni často, jako jak by to řekl, že to prostě nikdy nestreamuje, jako nikdy jsme šli, OK?
Do řeči! Blabá! Ty vole, dej mi ty věci! Můž? Parchant. No tak tohle je super černý ten úplně stream. Nevím, kolikrát jsme ho tady uřeli. Milionkrát. Tak nějak asi.
Kde máme doma? No jo, no. Tak asi už konec týmu. Já vím, že tento let's play byl krátký, ale... Devatenáct tři cestou až. No. Takže... To prosím, to bude asi konec, tak čas.